Mysleli jsme si, že to máme za sebou. Ale neměli. Zombíci jsou back. Jako zpátky. Máme na spěch. A chce to hned tady bě? Jak jsem řekla, střílet do hlavy. Sexy kočičky k jejich zastavení. Ty jsi velkolepá. No, to si taky myslím. Je ze mě zruda. Ale prosím tě, pro mě je zbytečně dobrý kotě. Resident Evil Apokalypsa. Dneska večír.